Třeboňští radní schválili nákup dalších 5 bezpečnostních náramků pro seniory. Hrad Slamburg u Borovan o víkendu ožil rytířskými hrami. Vlk Max se stal novým obyvatelem zoo Ohrada. Dobrý den u zpráv Jihočeské televize. Město Třeboně nakoupí dalších 5 bezpečnostních náramků pro seniory. Osamělí lidé s vážnými zdravotními problémy se díky nim mohou přivolat pomoc. V Třeboni používá do současné doby náramky 20 seniorů. Některým z nich už zachránili život. Bezpečnostní náramek a přijímací stanice. To je užitečné zařízení, které v Třeboni a okolí pomáhá starším lidem. Město za poslední 2 roky zapůjčilo seniorům celkem 20 náramků. Slouží tedy osobám se zdravotním postižením a především teda pro osoby, které žijí osaměle. Již několikrát městská policie vyjížděla k seniorovi, který byl v ohrožení života. Paní Zdeňka Brchaňová žije v domu s pečovatelskou službou. Má problémy se zrakem a chůzí. Několikrát se jí zatočila hlava a upadla. Bezpečnostní náramek používá 1 rok. Někdy se stane, že padnete tak, že nestoupnete. Tak zmáčknu náramek a městská policie mi tu dokonce jednou musela vyrazit dveře. Její pády způsobené zdravotními problémy se poměrně často opakují. 82letá žena má díky bezpečnostnímu náramku jistotu. Kdykoliv padnu, kdykoliv se něco takového stane, takže mi přijdou pomoct. Seniory, kteří náramky používají, vybrala sociální komise města. V Třeboni tak dobře ví, kdo je nejvíc potřebuje. Přístroj funguje jednoduše. Náramek je buď na zápěstí, anebo na krku jako náhrdelník. Uživatel, pokud se dostane do stavu nouze, tak si zmáčkne velké červené tlačítko přímo teda na tom zařízení a tím si vlastně přivolá pomoc. Signál se do 20 sekund ozve na operačním středisku městské policie. Senior se dovolá na speciální telefonní linku s nepřetržitou službou. Městská policie, třeba dobrý den. Na telefonu se objeví jméno volajícího, máme to ošetřený tak, aby jsme věděli, kdo volá, to je pro případ, že by máčkli nemohli komunikovat. Policie pošle na místo hlídku a záchrannou službu. Náramky seniorům několikrát pomohly. Jedná se přibližně o 15 případů, v některých případech jsem přesvědčen, že jsme život zachránili. Také další seniori mají o náramky v současné době zájem. Třeboňští radní proto s nákupem zařízení neváhali. Bezpečnostní náramky se nám v posledních 2 letech velice osvědčily, proto jsme se rozhodli, že zakoupíme dalších 5 kusů. Paní Brchaňová je díky bezpečnostnímu náramku klidnější, proto ho skoro neodkládá. Jenom při myči, jinak vůbec ho nesundám, všechno s ním dělám. Nové náramky za 60 tisíc korun dodá firma do 2 týdnů. Město Třeboně pak zapůjčí vybraným seniorům, kteří mají vážné zdravotní problémy. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Ve 2 obcích Jihočeského kraje se podzimní komunální volby neuskuteční v řádném termínu, který je 10. a 11. října. Ve Vlkově na Českobudějovicku chyběl k potřebnému minimu 1 kandidát. V zadní Stříteži na Táborsku nedali dohromady ani 1 kandidátní listinu. V obou obcích žije jen několik desítek obyvatel. Termíny dodatečných voleb vypíše ministr vnitra. UNESCO nejspíše nebude trvat na odstranění otáčivého hlediště z barokní zahrady v Českém Krumlově. Světla naděje na postavení nového demontovatelného otáčivého hlediště bez vyškrtnutí města z prestižního seznamu světového dědictví. Podle ředitele Jihočeského divadla Jiřího Šestáka by divadelní sezóna v Krumlově nemusela být vůbec přerušena. Příští rok tam divadlo plánuje odehrát 4 plenérové premiéry. Pak by se nejspíše požádalo o prodloužení nájmu pro stávající točnu. Nová točna by se potom mohla vyrábět mimo sezónu a namontovat. Velkolepé středověké hry se v sobotu odehrály u Borovan u hradu Slamburg. Udatní rytíři, šlechtici a šlechtičny bojovali o získání královského pokladu. Celodenní klání nakonec vyvrcholilo nelítostnou bitvou o samotný hrad. Poklad praotce Vítka. To byla hlavní cena pro nejlepší a nejodvážnější rytíře. Na kolbištích se proti sobě postavilo 5 družin slavného rodu Vítkovců. Bojovali i neohrožení husité, tepláři a křižáci. Vyzkoušela jsem tam ty houby. No a bylo to nejhorší. A pak jsem vyzkoušela taky ten boj s těma matracema. A bylo to hodně super. Vyzkoušel jsem střelbu lukem, střelbu kuší, hotoštěpem. Vždy jsem si tady zaběhal s těma balonkama. Zkoušel jsem toho docela dost. Nejvíce mi líbilo táble, jak jsem běhal s těma balonkama, jak mě tam hodili ty draci. Soutěže nezaujaly jen děti, ale také jejich rodiče. Tak za nás to nebylo, co si budeme povídat. Tak teď, když je tady ta možnost, tak jsme právě přijeli s malou a
a s kamarádama se podívat tady a se sestrou. A je to moc hezký, no. Opravdu. Jsme tady poprvé a moc hezký. My jsme od Třeboně a jsme tady poprvé a líbí se nám tady teda moc. Na souboje dohlížel samotný císař Zikmund Lucemburský v podání herce, kreslíře a publicisty a rodáka z Volině Vladimíra T. Gottwalda. Celý den jsem chodil od jednoho kolbiště ke druhému. Jednak ty disciplíny jsou vymyšlené nápaditě a vtipně a jednak všichni ti mladí rytíři a rytířky bojovali se zápalem a naplno. Vítězové si z boju odnášeli křížky, které pak jejich pánové odevzdali císaři. Skláním se před umem rytířů a vyhlašuji za vítěze všechny, kteří se tohoto klání účastnili. Poklad praotce Vítka ale mohla získat jen jedna družina. Rozhodoval počet nazbíraných křížků. Navzdory všem handlům a kšeftům, které my nemáme rádi, vyhráli templáři a jak se svým pokladem naloží, je na velmistrovi templářského řádu velmistře předstup. Templáři, nastupte přede mě. Jeden po druhém. Berte vždycky jen tolik, kolik potřebujete. Ty nejudatnější bojovníky pak samotný císař Zikmund pasoval na rytíře. Tímto jsi pasován na rytíře švestku z Českých Budějovic. Smíš zvednout jedno koleno. Ode dneška máš privilej poklekat před císařem pouze na jedno koleno. Sláva vítězům, čest poraženým. Chybělo jen málo a letošní rytířské hry na hradě Slamburku mohly skončit poklidně. V některých družinách ale převládla závist a chamtivost a naprosto nesportovně zaútočili na hrad. Naštěstí všechno byla jenom hra a tak k žádným ztrátám na životech nedošlo. Samozřejmě ono je to hraní a je to hraní ne na nějakou dobu, ale hraní na naší představu o té době. Ale pokud by to někoho trochu přiblížilo k tomu, aby byl čestný, neubližoval slabším a choval se k ostatním tak, jak by si přál, aby se chovali oni k němu, já si myslím, že to svůj účel splní. Energetická společnost E.ON zdražila od pondělí 25. srpna měsíční paušál, který platí domácnosti za odběrné místo elektřiny. Fixní platba za odběrné místo se zvýšila z 8,40 na 8,50 korun bez DPH. Důvodem zdražení jsou rostoucí vstupní náklady energetické společnosti. Odběratelé tak proti dosavadnímu stavu zaplatí ročně navíc asi 150 korun. Letní výtvarná výstava umění ve městě se už tradičně těší velkému zájmu. Letos poprvé bude její součástí zajímavá doprovodná aktivita, do níž se mohou prakticky zapojit všichni milovníci tvůrčích počinů. Chystaný výtvarný workshop spočívá ve vytvoření celoplošné barevné mozaiky na kouli o průměru 180 cm. Vyzdobit kulatý artefakt můžete v sobotu 30. srpna na Sokolském ostrově. Vlk evropský se stal novým obyvatelem zoo Ohrada na Hluboké. Jsou mu 4 roky a stal se prvním nájemníkem nového vlčího výběhu v tamní zoo. Narodil se v severovýchodním Polsku v malé zoologické zahradě v Kadžidlovu. Do zoo Ohrada na Hluboké připutoval začátkem června a ukrytý před zraky návštěvníků se aklimatizoval na místní podmínky. Dostal jméno Max a právě dnes se zabydluje ve funglnovém výběhu. Vlci se v zoo na Hluboké chovají už od počátku vzniku zahrady. My jsme měli párek vlků, který měl mládě, takže 3 vlky jsme měli ale ve staré umístění ve staré ubikaci, která prostě na ně už byla malá. Už to rozhodně nevyhovuje dnešnímu pohledu na chov vlků. Proto jsme budovali tento nový výběh. Max ve výběhu nebude dlouho sám. Až si zvykne na nové prostředí, přibudou k němu 2 samice, které zatím zůstávají ve starém výběhu. Vychovat vlčí smečku ale nebude úplně jednoduché. Stejně jako ve volné přírodě hrozí, že nový samec zabije starou samici i její mláďata. Vlci prakticky obývají celý holoark, to znamená jak Ameriku, jak mírné pásmo až arktické pásmo Ameriky, tak podobné pásma v Euroázii. Tam tvoří spoustu specií a my máme
snahu samozřejmě chovat zvířata, které by měly k nám blízko. Proto máme opravdu středoevropskou rasu vlka. Posledním útočištěm vlka v Čechách se stala Šumava. Za datum zastřelení posledního zdejšího vlka je považován 2. prosinec 1874. Osamělí jedinci se tu objevovali i po tomto datu, ale životaschopná populace se tu už nikdy nevytvořila. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Ze zpráv Jihočeské televize je to vše. Mějte se hezky a na viděnou. Společnost Maba Prefa, jeden z nejvýznamnějších výrobců betonových prefabrikátů u nás. City Block, ochranná svodidla pro města a obce. Delta Block, svodidla pro silnice a dálnice. Quick Block, stavebnicový systém s širokým spektrem uplatnění. Filigránové stropy, výrobní skladové haly a administrativní budovy. Maba Prefa, správná trefa. Potřebujete taxi? Volejte 14 014 nebo 800 14 15 16. Volejte taxi Budějovice. Barvy Komplet na Rudolfovské ulici a v prodejně Kaparol ve Štecherově Mlíně. V prodejnách Barvy Komplet je pro vás připraven kompletní sortiment barev a kvalitní personál. Barvy Komplet jsou tu pro vás. Kdo se bojí, nesmí do lesa. A věřte, že my o tom něco víme. Sponzorem pořadu je Les Milevsko AS. Kdo se bojí, nesmí do lesa. A věřte, že my o tom něco víme. Sponzorem pořadu je Les Milevsko AS. Do studia Z přijal dnes pozvání Jan Nepomuk Piskač, rétor, učitel řeči, herec, autor a průvodce translatologickými večírky. Dobrý den, Jane. Dobrý den. Řekněte, proč ta tři jména? Jsou to dvě jména, protože Jan Nepomuk je jméno jedno. Bylo mi dáno do vínku a sváteční den 16. května, takže ne 24. června, nejsem Jan Křtitel, jsem Jan Nepomucký. Po tatínkovi, po dědečkovi a po všech Janech v našem rodě. Takže je to rodová záležitost, pro mě výhradně rodová, než aby to bylo přihlášení se ke katolickému vyznání. Je to rodová záležitost. Řekněte nám hned na začátek, co je takové hlavní gro té vaší činnosti? Já jsem říkala průvodce translatologickými večírky, rétor, učitel řeči. Asi to slovo řeč je klíčový. Zabývám se mluveným slovem řečí, poslední dobou i zpívaným slovem, ale právě odlišuju ty dva pojmy, jazyk a řeč. To znamená, mým oborem není literatura a psaný jazyk, ani učení jazyků po stránce gramatické, nejsem učitelem jazyku, ale zabývám se přímou živou řečí, mluveným slovem, komunikací, ale to nejenom v češtině, ale i v těch cizích řečech, radši říkám, než jazycích. Kolika řečmi mluvíte? Odhaduji, že se domluvím, můžu komunikovat, číst, psát třeba v 5 až 6 evropských jazycích, ale můj repertoár na vystoupeních je širší, zhruba dvojnásobný, asi 12 řečí. Jaké jsou to? Pojďme je vyjmenovat. Tak základně je to francouzština, angličtina, němčina, ruština a polština, to jsou moje kmenové, ale samozřejmě ještě slovenština, srbština, chorvatština a byla to i finština, ale dneska je to pro mě něco jako latina, mrtvý jazyk, protože 9 let už tam jsem nebyl a nekomunikuji finštinou. Nicméně v repertoáru mi zůstalo plno finské literární tvorby, poezie a tak dále. A čím to je, že vám tolik jdou jazyky? Máte nějaké speciální nadání?
Já si myslím, že to, že nadání bylo možná posíleno prací a tréninkem ve chvíli, kdy jsem před zhruba 6-7 lety začal mnohem víc učit řečovou výchovu na divadelní fakultě a pak už na volné noze. A to znamená, že jsem najednou byl konfrontovan s prací se svými studenty. To znamená, je to ta práce z očí do očí, tělo na tělo, tak říkajíc. A zjistil jsem, že nejde jenom o nějakou memorovací paměť, že si člověk něco v hlavičce opakuje a pamatuje, ale že to je záležitost celotělová a má co dělat s temperamentem, má co dělat s energií a s nasazením a to si velice pomáhá nebo se to vzájemně povzbuzuje, když pracuje jeden s druhým, jo, než kdybych si to učil sám doma někde z papíru. Takže asi tohle to pomohlo k tomu, že se v těch i cizích řečech dneska cítím dobře, nebo cítím se v nich jako v něčem, co je navíc, co je příjemným obohacením toho mýho základního mateřského jazyka a že to právě, jako kdyby, já dost často používám to okřídlené přísloví, kolik jazyků umíš, tolikrát si člověkem a já to nevysvětluji, takže je to nějaká exhibice řečového nadání a že člověk může být vícekrát sám sebou, protože každá z cizích řečí mu otevírá jiné možnosti gesta, jiné možnosti výšky hlasu. Známe to všichni, když potom třeba mluvíme jinou řečí, že najednou mluvíme vejš nebo níž než v té češtině. A to jsou ohromné zážitky, protože člověk se tak sám poznává a sám se objevuje ve svých možnostech, ve kterých by se nepoznal, kdyby zůstával v těle té své mateřštiny, uvězněn jenom v té jedné řeči. Kdy vás napadlo, že se budete věnovat slovu, že se budete věnovat řeči? No, postupně jsem si našel tuhle tu parketu, protože i na té divadelní fakultě, kterou jsem studoval, jsem se hledal, jako se hledá každý mladý člověk a to znamená, studoval jsem tam nejdřív režii, dramaturgii na činoherní katedře, pak jsem přešel na katedru autorské tvorby a studoval jsem takzvané autorské herectví se zaměřením na pedagogiku a postupem času a těma výzvama, který se objevovaly, že jsem učil třeba ve Finsku jeden trimestr, byl jsem na stáži půlroční v Irsku v divadelní společnosti v Corku v Theatre Boomerang Company, tak postupně z toho nějak vyplynulo, že ta řeč je moje parketa a právě řeč, která se nezužuje na českou oblast jazykovou, ale že vlastně mohu expandovat i šířeji. Katedru autorské tvorby založil Ivan Vyskočil. Jak vás ovlivnil? Já si myslím, že podstatně, že to je určitě jeden z dvou, tří učitelů, ať už přímých nebo nepřímých, protože počítám mezi své učitele i některé nepřímé, se kterými jsem se nepotkal naživo, dejme tomu z Polska Tadeuše Kantora, z Čech Emanuela Frintu, z Itálie Daria Fo, ale z těch přímých si myslím, že to je jeden z nejdůležitějších mých učitelů, Ivan Vyskočil a jeho přístup nejenom k tvorbě ve smyslu umělecké tvorby, ale k tvorbě, kterou on pojmenovává slovem tvorba životní, je to tvorba i sociálních vztahů, tak ten jeho základní přístup k bytí a k existenci jako k něčemu dramatickému, jako k něčemu dialogickému, jako k něčemu, co si žádá vstoupit do vztahu, co samozřejmě je i riskantní, je to provokativní, člověk přitom kolikrát dostane na hubu, setká se i s nepříjemnými reakcemi, ale je to živé. Člověk se necítí jako mrtvola. Tak já bych řekl, že tohle je asi to základní, co jsem si vzal od Ivana Vyskočila, co se pokouším rozvíjet sám a se svými studenty. Já jsem říkala na začátku, že jste také průvodce translatologickými večírky. Jaké jsou to večírky, co si po tím máme představit? Jsou to večírky poměrně širokého záběru a pestrého repertoáru, protože jsou to ty momenty, kdy já se setkávám se širším publikem, někdy s komornějším, někdy s vícehlavějším a kde si právě zkouším v těch všech možných řečech komunikovat s českým divákem a jednou za čas i vyrazím do ciziny a ověřuju si, že můžu v Rakousku prezentovat svoji jevištní tvorbu nejenom německy, ale že tam můžu taky zařadit češtinu nebo ruštinu a setkávám se, bych řekl, se srozuměným ohlasem, že
že to není jen tak nějaké komunikování čistě slovy na jejich významové a myšlenkové obsahové bázi, ale že ve chvíli, kdy to dostane to tělo, to gesto, ten výraz, tak je schopno tímto způsobem je možno komunikovat i s lidmi, kteří neznají daný jazyk, v kterým zrovna prezentujete nebo se pohybujete. Ale vnímají. Ano, vnímají. A úplně konkrétně repertoárem je plno různých literárních i neliterárních slovesných kousků z české i cizojazyčné literatury. Někdy dávám ten příklad, že dám originál i český srovnání, pokud existuje kongeniální překlad. Zmínil jsem tady Emanuela Frintu, to je jeden z takových, bych řekl, jak jsem říkal, nepřímých učitelů v té práci s překladem, s řečí, právě s tím důrazem nejenom na literární kvality překladu, ale na ty slovesné, na ty zvukové, na ty hlasové, na ty rytmické, melodické. Takže i to vlastně tato komparatistika srovnávání svého druhu je obsahem těch translatologických večírků. Jaké je jejich uplatnění? Spolupracujete třeba se středními nebo s vysokými školami? Mám díky paní profesorce Žížalové, což je jeden z takových Spiritus Agens nebo Movens Českých Budějovic, možnost působit v prostoru gymnázia Jana Valeriána Jirsíka, které jsem absolvoval sám kdysi. A takže těžiště mých studentů se rekrutuje ze středoškoláků. Ovšem potkal jsem dalšího takového Spirita Agens nebo Movens, Davida Weisse z domu Uberánka, takže působím i v domu Uberánka a tam spíš mám skupiny dospělých studentů, protože věkově neomezuji skupinu svých posluchačů, kurzistů, frekventantů mých kurzů. A co v aktuální době připravujete pro diváky, pro návštěvníky, pro nás, pro všechny? Chystá se v polovině října od 17. do 19. festival mluveného slova na slovíčko. Je to druhý ročník. Je to, řekl bych, plod práce mojí ženy, která vystudovala divadelní vědu a doktorát na divadelní fakultě a zabývala se vypravěčstvím a vyprávěním. Taky o tom vydala knížku Vypravěčství. A už loni jsme měli první takový komorní ročník, není to nic bombastického, koná se to ve třech dnech, jsou tam vystoupení, vyprávění, recitace, přednes, koncerty, dílny, ať už literární, nebo dílny přednesu, dílny rétoriky. Loni už tam byli i polští vypravěči jako hosté a letos, pokud vím, bude především česká účast. A bude to v domě Uberánka a v Kredánci. Tak se budeme těšit na setkání s vámi. Děkujeme moc za návštěvu ve studiu Z. Jana Nepomuk Vyskač. Obec Radenín najdete na východním okraji Táborského okresu, nedaleko Chýnova, těsně na hranici Českomoravské vrchoviny, která má na svědomí kopcovitý terén v okolí. První zmínky o Radenínu jsou z toho 13. století, kde tady byla nějaká pevnost. Pevnost se přestavěla na zámek, vyměnilo se tady několik šlechtických rodů a ten poslední, který tady před třema lety vlastně vymřel po přeslici, byli Latúrové. V současnosti prostory zámku využívá dětský domov. Mimo zámku v Radeníně určitě stojí za vidění také kostel s barokní kaplí svaté Barbory a ideální zastávkou pro zamyšlení je místní židovský hřbitov. Radenín i se sloučenými obcemi Býtov, Hroby, Sedlečko, Kozmice, Lažany, Nuzbely a Terezín má nyní 511 obyvatel. Disponuje také drobnou provozovnou, která se stará o 180 hektarů lesa a obyvatelům poskytuje například služby autodílen, výškových nebo výkopových prací. Obec Radenín pořádá během roku několik akcí. Potkali jsme se na odpoledne pro děti v Radeníně, který je podpořeno z fondu z podpory Jihočeského kraje, kde jsme žádali o grant. Ty plechovky, pak jsem skákala v pytle, pak jsem skákala přes švihadlo jako první, pak jsem házela míčky a pak jsem
házela míčky. Prožil jsem tady dětství, takže od nějakých devíti, to ne, ani ne, ani ne, od pěti do dvaceti let jsem tady byl, 15 let jsem tady bydlel přímo v Radeníně, tady jsme řádili. Kopcovitá krajina láká k cyklovýletům i pěším procházkám s romantickými zastávkami a překrásnými výhledy. Tady ty výšky někdy na těch silnicích se musíte zastavit a podívat se do krajiny a na to, jak je to hezký. Program Jihočeské televize pokračuje, na řadě jsou tipy pro volný čas, vítejte u jejich sledování. Ve čtvrtek máte poslední možnost projít si v letošním roce osvětlenou stezku korunami stromů. Stezka bude v tento den otevřená až do 10:30 v noci. Kdo by chtěl pořádně prověřit svoji fyzičku, tak ten se může v 9 večer postavit na start nočního výběhu. Všem odvážlivcům budou do kroku bubnovat bubeníci Bumbuk. Pokud chcete prožít příjemný večer plný hudby a tance a navíc byste chtěli podpořit dobrou věc, tak to v pátek zajděte do českobudějovického otevřeného kulturního prostoru Kredánc. Od 5 hodin se tu bude konat charitativní večer s názvem Tangem k srdcím lidí s autismem. Součástí této akce bude promítání filmu Srdcem tanga, který vznikl na pomoc právě lidem s autismem. Projekce se dokonce zúčastní i hollywoodský filmový štáb, který se na vzniku tohoto dokumentu podílel. Dalším hostem bude také americký bubeník Joe Powers, který je autorem hudby k celému filmu. V sobotu kolem 14:00 odpolední dorazí do holašovického Stonehenge pravděpodobně největší a nejtěžší kámen v Evropě. Putovat bude ze Studánek, kde před jeho naložením proběhne symbolický druidský rituál jako poděkování přírodě a místu za kámen. Přes holašovickou náves ho pak bude doprovázet zhruba 30členná keltská družina a socha Radegasta, pohanského boha úrody, pohostinství a plodnosti. U této události byste určitě neměli chybět. Na Otavu v Písku v sobotu vyplují kuriózní plavidla. Tradiční neckiáda odstartuje ve 14:00 odpoledne pod pěší lávkou u sídliště Portage a cílem je restaurace u Sulana, kde pro všechny bude připravený kulturní program, nejrůznější atrakce a hry, a to nejen pro děti. Večer pak proběhne taneční zábava s kapelou Bílý beat z Dílí a vše zakončí ohňostroj nad řekou. Pokud byste si pobyt v Písku chtěli protáhnout, tak doražte už v pátek večer, a to na skupinu Třetí sloka. Chtěli byste začít hrát golf, ale zatím jste neměli příležitost si hru vyzkoušet, pak příští sobotu zavítejte do golfového klubu Na Hlubokou, kde budou mít den otevřených dveří. Ujmou se vás zkušení trenéři, kteří vás seznámí se základy golfu a zkušenějším hráčům předvedou správnou hru. Po každé lekci, která je zadarmo, proběhne miniturnaj. Pokud mezi vaše oblíbené sporty patří fotbal, tak to byste neměli prošvihnout velké finále největšího turnaje desetiletých nadějí v České republice E.ON Junior Cup, který se odehraje už příští víkend v Třeboni. Kromě zápasů mezi těmi nejlepšími českými kluby se můžete i letos těšit na bohatý doprovodný program. Ten nabídne spoustu soutěží a také sobotní večerní koncerty Dary Rollins a Františka Nedvěda. Přeji vám krásný den a budu se na vás těšit zase u dalšího vysílání Jihočeské televize. Největší zemědělsko-potravinářská výstava v České republice otevírá své brány. To je Mezinárodní agrosalon Země živitelka. Od 28. srpna do 2. září na českobudějovickém výstavišti. Rádio KIS Jižní Čechy. Každým rokem rozdává dovolené u moře i na horách. KIS Jižní Čechy. Jsme jediná stanice, která umí rozhýbat tisíce fanoušků s akcí KIS Party Live. Českobudějovické rádio, které má téměř 100 000 fanoušků na Facebooku. KIS Jižní Čechy. Hledá to nej na jihu Čech v jihočeské trefě CZ. Rádio KIS Jižní Čechy.